váze do 650 kg se představí za hosty Dan Freher a první mu za domácí tým je prostě od Mia Tamko. Ve váze do 60 kg za hosty Hama Perjan a proti němu za domácí tým je prostě od Lukáš Řekýš. Ve váze do 64 kg za hosty Pavel Plakovič a za domácí tým BCT Prostějov Patrik Baláš. Ve váze do 69 kg za hosty Marky Prázdný. No a za domácí tým se představí Miloš Bárko. Ve váze střední do 75 kg Daniel Adaměc. No a proti němu za domácí tým Miroslav Juna. Váha protěžká to je na 80 kg za hosty Milan Šátek. Za domácí tým Jaroslav Pavelka. Ve váze těžké do 91 kg závodníci celé SCB Ostrava Marek Maniček. A proti němu za domácí tým BCDD Prostějov Erik Kokanec. V posledním utkání ve váze plus 91 ve váze super těžké za hosty Pavel Jarkický. A proti němu za domácí tým BCDD Prostějov Michal Zezulka. Dovolte mi takto ještě představit rozhodčí, kteří budou dohlížet na regulárnosti ještě utkání. Hlavním rozhodčím je pan Tomáš Šmíd z Brna. Na bodě pan Josef Kraus z Brna. Pan Dušan Měčko z Olomouce. Pan Josef Juraj z Olomouce. Vidíte to zpěvě. Budeme představit taktéž organizační tým. Úředním lékařem je pan Jindra Rolanský. Hlavním pořadatelem pan František Konečný. Zapisovatel Robert Černický. A na časově je pan Zdeněk Ohlídal. Předávám slovo hlavnímu rozhodčímu.